Jak poznáte, že je webová aplikace dobře naprogramovaná? Je to docela záludná otázka. Ahoj, já jsem Michal Zima. V BlueGhostu dělám šéfa programátorů a dneska si povíme něco o tom, jak poznat dobře naprogramovanou aplikaci. Jestli je aplikace dobře naprogramovaná, na to se můžeme podívat z několika pohledů. První je určitě programátorský pohled, druhý je biznisové zadání aplikace a třetí je uživatelský pohled. Všechny tyto tři pohledy jsou nesmírně důležité, ale bohužel se dost liší. My se dnes podíváme na ten programátorský pohled. První je potřeba si uvědomit, že každý programátor nezačne rovnou bušit do klávesnice a psát aplikaci. Ale je potřeba se nad aplikací zamyslet a stanovit si nejdřív nějaký návrh, nějaký model, nějakou architekturu, v podstatě jako u všeho, co děláte. Architektura by měla odrážet to, pro co je aplikace určená. Rozdíl v architektuře bude určitě veliký, pokud budete programovat aplikaci pro bankovní sektor, pro komunikaci s burzou, anebo budete programovat nějaký konfigurátor pro trička, kde si bude uživatel moci zvolit vlastní potisk a podívat se na to ve 3D modelu. Bankovní aplikace bude zaměřená hlavně na odezvy, výkon a při komunikaci s burzou určitě na bezpečnost, kdežto aplikace pro koncového uživatele, která má zobrazovat 3D model vytisknutého trička, bude řešit technologie na straně uživatele, jakým způsobem se bude chovat počítač pomalejší při vykreslování složitějších modelů a podobně. Na to vše musí architekt myslet už při návrhu aplikace. Když posuzujete, zda je aplikace dobře naprogramovaná a architektura nebyla zvolena a chcete ji řešit ex post, bývá většinou pozdě. Projevy špatně navržené architektury jsou většinou v rychlosti anebo v tom, že aplikace neplní svůj účel. Pokud chcete vědět více o práci architekta webových aplikací, určitě zkoukněte naše video Jak zvolit technologii při tvorbě webové aplikace. Dalším tématem pro dobře naprogramovanou aplikaci je určitě dokumentace a takzvaně self-explain code. Dokumentace bývá achillovou patou většinou u starších projektů, kde buď dokumentace na začátku vznikla, ale už není aktuální, anebo vůbec dokumentace nevznikala a rovnou se začalo programovat. Pojem self-explain code znamená, že když píše programátor kód, měl by vhodně zvolit názvy proměnných, funkcí a všeho, co v kódu uvádí, aby nebylo nutné velké dokumentace přímo v kódu. Dokumentaci tedy vlastně můžeme rozdělit do dvou takových velkých kategorií. První kategorií je dokumentace psaná projektovým manažerem ve spolupráci s programátorem a architektem, která má vyjadřovat, co aplikace umí. Ideální je popis jednotlivých funkcí aplikace s doplněním technických detailů ohledně datových struktur a podobně. Druhou kategorií v rámci dokumentace je dokumentace přímo v kódu. Jsou to takzvané komentáře, které píšete k metodám, funkcím, třídám, proměným anebo kouskům kódu. Prostě to, co potřebujete někomu vysvětlit, aby to lépe pochopil. Ano, můžete namítnout, že píšete self-explain code a potom tyto komentáře nejsou třeba, ale to není úplně pravda. V minulosti si tyto komentáře psali hlavně proto, aby programátoři měli takzvaný type hinting. To znamená, že IDčko, program, ve kterém programujete, vám napovídá struktury a další části kódu. Dneska je většina jazyků, ve kterých píšeme, striktně typová. To znamená, že nápovědy a ostatní věci, které jsme dřív doháněli dokumentací, jsou automatické a zanášíte je přímo do toho kódu. Mohlo by se zdát, že dokumentace v rámci kódu je tedy redundantní, jakoby nadbytečná, ale není tomu tak. Pokud potřebujete popsat nějaký složitější algoritmus nebo něco, co je specifické jenom pro vaši aplikaci a není to jasně čitelné z kódu, je potřeba to dobře zdokumentovat, abyste tím kolegovi usnadnili práci s případným rozvojem. S tím vším úzce souvisí i čistota kódu.
Když se řekne čistota kódu, neznamená to jen grafickou úpravu vašeho kódu, ale je to mnohem víc. Například potřebujete mít tzv. Coding standards. To znamená, že se s kolegy, programátory, na daném projektu dohodnete, jakým způsobem budete psát kód. Nejde ani tak o to, jestli budete používat anglické nebo české názvy. České názvy jsou samozřejmě zapovězeny, nad tím ani nepřemýšlejte. Ale jde o to, jak budete mít jmenné konvence, jakým způsobem budete řešit odřádkování, závorky a podobně. Všechny tyto parametry je dobré sepsat, nastavit a připravit vaše IDčko, to znamená program, ve kterým programujete, tak, aby je automaticky dodržoval, nebo vás na ně alespoň upozorňoval. Kromě coding standards můžete pro větší čistotu vašeho kódu použít i statickou analýzu. Statická analýza kódu dokáže odhalit chybu, aniž byste program spouštěli. To znamená, že nástroj program prochází a kontroluje, zda podle daného jazyka je vše v pořádku. Jedním takovým nástrojem, který používáme třeba my, je PHP Stan. Tento nástroj kromě jiného umí ohodnotit váš kód na různých levelech a podle toho se v podstatě dá říct, zda váš kód je nebo není čistý. A jak tedy tu dobře naprogramovanou aplikaci poznat? No, zkuste se zaměřit na rychlost, jestli je aplikace dostatečně rychlá, zkuste se podívat na její design, jestli někde nevybočuje z běžných standardů nebo se vám špatně nepoužívá. Zkuste se zaměřit i na to, jakým způsobem je aplikace otestovaná. Jestli má v sobě automatizované testy, jestli k ní existují nějaké další testy, end-to-end a podobně. A v neposlední řadě je dobré se přímo nakontaktovat s programátorem, který by měl na dané aplikaci dále pokračovat. A zeptat se ho, jak asi dlouho by mu trval onboarding. Musí si nejdřív projít zhruba kód a odhadnout, kolik mu to bude trvat času. To byl můj dnešní tip. Doufám, že vás to bavilo stejně jako mě a pojďme si shrnout, o čem jsme se bavili. Jak tedy poznám, že je aplikace dobře naprogramovaná? Je třeba mít správně navrženou architekturu. Zkontrolujte dokumentaci k aplikaci a zběžně prohlédněte kód, zda je okomentovaný. Zkontrolujte, že má projekt správně nastavené coding standards. Použijte nástroj pro statickou analýzu kódu, například PHP Stan. Koukněte na to s odstupem. Je aplikace rychlá? Má nějaké testy? Jak dlouho zabere onboarding programátora do daného projektu? Pokud byste chtěli nechat naprogramovat aplikaci, která dává smysl, bude perfektně fungovat a ještě brát ohled na moderní technologie, neváhejte se nám ozvat. Vše s vámi proberem a navrhneme to nejlepší řešení. A pokud vás zajímají naše další tipy, jděte na tips.blueghost.cz. Blueghost plní vaše digitální cíle.